Stavební úřad v Plzni zamítl žádost o vydání územního rozhodnutí ke stavbě obchodního centra Arena. Tomuto rozhodnutí předcházel ještě další významný krok radnice v uplynulém týdnu. Rada projednala návrh na odstoupení smlouvy, schválili jsme tedy definitivní odstoupení od smlouvy se společností Amadeus. Týká se to pozemků, které jsou ve vlastnictví města a měly být zastavěny tou plánovanou stavbou. Je to jeden z dalších kroků, které nám právníci doporučili, a my tím jenom se snažíme posílit pozici v případném soudním sporu pozici města Plzně. Zamítnutí stavebního úřadu významně mění celou situaci kolem stavby obřího obchodního centra, která tedy nejspíš nebude realizována. Proti stavbě se v uplynulém roce postavili Plzeňané v referendu. My vítáme rozhodnutí stavebního úřadu, který vlastně rozhodl o tom, že zamítá žádost o vydání územního rozhodnutí na stavbu OC Korzo. Podle nás to znamená definitivní konec toho velkého projektu obchodního nákupního centra. Také je ale jasné, že podle našeho názoru už nehrozí vlastně žádná finanční kompenzace, protože ten projekt zastavil stavební úřad, protože Amadeus pro ně nemá potřebné pozemky. Investor ve svém projektu prý nesplnil dvě důležité náležitosti, a to podmínku členění budovy i fasády. Odvolání je samozřejmě možné, ale myslím si, že to je pouze formalita, protože on ty pozemky nemá a nemůžete stavět vlastní stavbu na cizích pozemcích. To je podobné, jako byste chtěla stavět u souseda na jeho pozemku a on vám ho nedal. Tak také nemáte nárok tam postavit svou vlastní stavbu. Co bude v budoucnu stát na místě bývalého domu kultury, tedy zatím není jasné. Plzeň vypíše architektonickou soutěž na rozsáhlé území v centru města, které zahrnuje právě prostranství sporné stavby obchodního centra. Pak, když by Amadeus trval na tom, že tam chce být obchodní centrum, tak ho musí zásadně přepracovat, musí ho zmenšit, musí být pouze na svých pozemcích. To si myslím, že by bylo na dlouhé roky. Ale myslím si, že správné by bylo teďka jednat s městem, snažit se s ním dohodnout a dát dohromady vlastně představu, co by tam mělo stát. Firma Amadeus Plzeň se může proti rozhodnutí stavebního úřadu do 14 dnů odvolat.